jsem Aleš Verejka a dneska lidi tady máme další videjko, ale až na to, že dneska to nebude tady. Prostě dneska jedeme na výlet. Jo, já vím, je to divný, že já i Maki pojedeme dneska na výlet, protože co si budem, já už ani nepamatuju, kdy jsme s Makinou byli naposled na nějakém výletu. A my jsme na nějakém byli? Sakra. Možná to teda jakože fakt jako poprvé v životě jedeme na nějaký výlet. Neřeknu vám kam, dozvíte se za chviličku, mě je zabalena a jedem. OK lidi, tak jsme nakonec dorazili, Maky tamhle smijou. Nakonec jsme teda dojeli do Prachovských skal. Co bychom se báli na Prachovské skály? Možná si říkáte, že proč jsme chtěli nějaký jakože výlet nebo vlog vlastně vůbec udělat. Proč jsme chtěli udělat vlog? Protože většina z vás psala jakoby pod minulým tím askem, že byste docela chtěli, abych udělal nějaký v fuzovkách random vlog. A Mia tam. A je, Mia dostala amok. Začíná hlídat jak magor. Psali jste tam, že prostě chcete, že bysme mohli udělat nějaký random vlog, nějaký prostě třeba vlog z našeho dne a podobně, a pak najednou jsme si říkali smaky, jak má být tenhle týden. A normálně jsme se podívali a zrovna dneska je středa, tak dneska má být nejteplejší den tohohle týdne, kdy vlastně dneska má být až 22 stupňů, takže jsme si říkali, hele, by mohlo být celkem fajn. A tak jsme začali tak trošičku jako přemýšlet nad tím, kam bychom vůbec ráno jeli, a my jsme už dlouhodobě s Makinou chtěli jet do nějakých skal, do Drabských světniček. Nakonec jsme zjistili, že furt neustále zavření, tak jsme říkali, tak bychom mohli jít do Prachovských skal. Teďko se Makina rozbila, jo, docela vtipný, ona chtěla vzít nějakou šišku a najednou prostě tam hodila držku, jo. Super. Držku fakt nechápu, co se tady dneska děje. No takže jsme vzali Miu a řekli jsme si, prostě uděláme si hrozně hezký výlet. Co musím říct, což je fakt dobrý, že jak je středa a už vlastně není taková ta prostě letní sezóna, tak tady skoro vůbec nikdo není a je tady prostě, se potkali dva lidi, jakože dva páry, jako jeden pár byl před náma a nějaký pár byl potom za náma, který nás teďka už přešel, protože jsme si řekli, dáme si trošičku oddech, protože mě je hrozně žene. Jo, a navíc, kdyby tady bylo strašně moc lidí, tak Venda nedělá vlog. Jo, to je taky pravda, protože komu bys to sakra chtělo, když tady máte prostě milion lidí a všichni by nás či měli. Co to děláš? Musím říct, že na to, že jsme právě na začátku, tak je tady hrozně hezká příroda, byť Maky. Mm-hmm. Je to tady fakt jako parádní, na to, že jsme fakt jako úplně totálně na začátku. Já jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat pak nahoře. Už teď nemůžem. A to kvůli tomuhle tomu Lotrovi, viď? Mio. Prostě vůbec nedává pozor, to je prostě uhnaná tím, nebo unešená spíš tím, že jo, jsme v lese, můžete dělat blbosti a viď Maky, jak se ti líbila chodit tou nejhorší cestou, viď? Prostě tamhle máte vyznačený schody, ne, Mia nepůjde po schodech, Mia půjde tou nejhorší cestou, takže já už to pevně, jak půjdeme tamhle po těch schodech, tak Mia půjde někdy tamhle tudy. Ale teďko si lehla a zase v okusu nějaký klacík, wow. Tak schválně. Ale dobrý šíkula, teď se malem zabila Mia. Ale vidíte sami, jak ona to úplně totálně bere prostě hákem a Makinu to nutí, aby běhala. A to nechcete běhat do schodů, zvlášť když jsou docela dost jako krkolomný a šikmý, no. Jo, taky si možná říkáte, jakýma cestama my momentáčko jdeme, tak jsou tady momentáčko tři stezky. A my jsme vybrali právě tu červenou teďko momentální chvíli, ale asi potom půjdeme všema třema, takže já jsem osobně zvědavej, jakoby, jak se budou od sebe lišit, protože my jsme chtěli jít po žlutý, jdeme tam, kde je žlutá a najednou tam je červená nebo zelená, tak jsme to totálně nechápali. Jakože nechci nic říkat, ale tady to teda fakt vypadá úplně nádherně. No to moc teďko nevypadá, ale když jsem se zrovna teďko přicházel, tak to tady fakt vypadalo hrozně hezky. A Makině jsem tady rovnou i udělal fotku. Jakože lidi, čužte tamhle nahoru, kdyby fakt jako ta Makina si tam potom někde dřepla, tak tam by mohla být hezká fotka, viď? Já tam nepolezu. Cože, jako a proč ne, kam myslíš, jako, že půjdem? Mia tě tam vede. My si s Makinou z toho děláme legraci, ale já si myslím, že za chviličku hlavně Mia odpadne, protože ona bude úplně mimo. Ona není zvyklá chodit nějaký extra velký tury, takže... No, počkej. Ani my nejsme zvyklí chodit takovýhle tury. To je hodně špatný. Takže schválně lidi napište do komentářů, co si myslíte o tom, jestli... Kdo první odpadne? Já? Maky? Nebo Mia? Tak jakože, já nechci nic říkat. Ale to za náma. Vypadá fakt jako luxusně. Počkejte, já se ještě popojdu dál. Co tady sice stromy, tak to moc vidět není, jo, ale
To mě tak docela štve, jak tady zemi ten strom, že jak se to nezaostří. Tak takhle, to možná bude vidět opravdu líp. Tohle je lidi skalní město. Mě je úplně taková nervní, protože teďka tady před chvilkou měla v uvozovkách takový menší souboj s čivavou, viď? Bylo to docela taky jako šílený. Na téhle vyhlídce se evidentně mi je taky celkem líbí, viď? No, ale by spíš dělala kraviny, viď? Nic, ale vypadá tady vážně super, je takováhle hezká vyhlídka. První vyhlídka je za náma, mi už začíná teda docela blbnout, protože taková už taková polounavená mě teda jako trošičku přijde, ale teď půjdeme teda někam jinam a já vůbec třeba nevím kam. Protože jakoby červenou máme za sebou, ne? Já nevím. Je to těžko říct, takže budeme asi... Tam je červená. Na žlutou. Nechci jen říkat, jo, ale tady se objevuje krásně maky, houbaska prostě, to je fakt jako hrozný. Protože my teďko tady tak krásně jdeme hezky po krásné cestičce a najednou maky na z ničeho nic. Houba! A my jsme tady našli 3 houbičky, počkej. 4. Tady jedna. 2. Počkej, my 3. Vidíme i tu druhou, počkej, tamhle 4. Druhá, tady je 3. Tamhle 4. Tamhle je 5. Nevím, jestli to je fakt vidět, ale podle mě ne teďko. No, takže takhle se krásně jako objevuje maky houbařka, která kdekoliv, když je v lese, tak hledá houby. To je prostě šílený. My je instantně berem a zdrháme. Run. Asi o půl hodiny později, lidi, a zároveň jsme teda prošli docela dost vyhlídek, musíme říct, že to tady fakt jako je hezký, ale když to tak vezmem, jde na to samý, viď, maky? Jo. Jenom z jiných stran, ale tak jako, nám to nevadí, jo, prostě máme aspoň hezký den, aspoň jako hezkou prohlídku, musíme říct, že jako fakt počasí nám fakt vyšlo, je normálně krásná modrá obloha, docela ještě i teplo. Já očekávám, že zítra bude zase zima jak hovado. A taky hlavně jsme teďku dali pauzu pro Miu, protože je už taková fakt jako docela vysílená. Tak aby se aspoň trošku napila. Teďko lezeme teďko na nějakou vyhlídku. A je to tady strmý jak hovado. A Miuna samozřejmě jako vždycky prostě letí. Maky napili už jim na Miu. Stůj. Prostě, hej. To je hrozný, ona hrozně letí, což teda ní, prostě ona si tam skočí a jde. Ty kráso, jakože tohle je fakt šílený, procházet se takovouhle úžinou, když se tak blbě řeknu, takovouhle praskenou mezi skalama. A mě ona prostě táhne, jak magor prostě, jo, já jdu první. Pak jsem tady já, jak dement, teď scházím a vůbec jako totálně nechápu, co se sakra tady děje. Hustý. Fakt úplně totálně miniaturní prasklina, ty kráso. Ojo, Miuna, viď, to je úplně totálně už vyklepaná z toho, jak těch to říct, no. Nechce, aby mě tahala dolů. No, se ani nedivím. Ale teďko půjdem tady tímhle tím, to je zúžený jak hovado. Jdeš první. Ty si ze mě děláš legraci, ne? Ne, tak aspoň mám na to padat. A od čeho máš Miu? Jsi zbytil. A abyste věděli, proč jsme sem šli. Tady je totálně šíleně obří výhled a vlastně můžeme pokračovat rovnou teďko tady teďko doleva, což osobně jsem zvědavý, kam teďko dál půjdem. Tak šup, my jo, běžíme, ne, vezmeme městky do ruky a pak chodem v chat, viď mi jo. Jaký dává tu packu na tu hlavu. A teďko uvidíte Miu horoleskyni, hele, čo to prostě, a tam máme schůdky a ona poběží přímo úplně nahoru, hele, jede. Dokonce i maky nestíhá. Ty kráso. Hele, tady to fakt hustý. No má, jako, vy to takhle přímo nevidíte, ale tam je a tam jede. Jako, kdybych to mohl odtáhnout ještě, což už bohužel v tuto chvíli nejde, tak by to bylo lepší, ale myslím si, že aspoň kvůli tomuhle tomu výhledu to stojí za to. Jako, jak se mám čeho tím protáhnout. Teď jsem se vám tady rozflákal, protože by podjela noha. Hej, no já jsem dal nohu sem a má už tak mi tady sjížděla. Takže, no, malém rypia. Romcajzová vyhlídka, yes. Podepsal se nám tady krásně nějaký Zenda. Takže děkujeme Zendovi, že jako se nám tady krásně podepsal, že byl na Romcajzové vyhlídce. Veď maky. Kurně, my už nemůžem. Furt je to zastoupání nahoru, dolů, nahoru, dolů. Do schodů, smějou. Ale teď si myslím, že bychom už měli jít automaticky asi nejspíš úplně dolů, takže půjdeme mezi těma skálama a to si myslím, že bude taky hezký výhled. To mi jako chci říct, že půjdeme tamhle tou úplně totálně uzoučkou průrvou. To je šílený, tam se snad ani nevejdu do hajzlu. Jako nechci říkat, ale fakt jako spousta klaustrofobiků by s tím měla problém. Jenže my máme Miu a ta už tam jede, vidíte ji tam, jak tam, už se tam dere. Už se dere. To fakt tady jako hodně uzoučký. Jako bez legrace, což to na mě. Pet. To je fakt šílený, jako fakt musím pomalu. Kámo, jak se tady mám vejít? A mě já furt musím dávat pozor na ty schody, abych se tady nezabil. Ale to je už to lepší.
Na začátku to bylo fakt jako asi nejvíc úzký. Chvilku odpočinek, protože tohoto za náma bylo fakt jako hrozný, docela dost náročný, takže aspoň máme chviličku odpočinek a takovou tak krásnou jednoduchou cestu. Nechci nic říkat, ale možná nám Mia už dává jednoznačný znamení, že už je unavená, protože už si tady dokonce lehla a vzala si tady nějakou kládu, nějaký dřevíčko a začala to okusovat, takže kdy bude konec? A jinak taky jsme se tady s Makinou řekli, že je celkem zvláštní, že to, co momentálně jdeme, tak je zelená trasa, což občas si řeknete, že zelená, má být jednoduchá. Do hejzlu, ta cesta, kterou teď jdeme, tak my jsme spíš řekli, že je tak červená až černá. Co Mio, půjdeme hezky na parkoviště. Já si myslím, že asi možná jo. A jinak lidi, neříkali jsme náhodou teďko před chviličkou, že tady má být nějaká stezka skrz ty skály. Mně teda zatím přijde, že jdeme se furt neustále jenom prostě lesem. Nic víc, skály jsou někde jinde, já nevím. Tak jo lidi, už jsme to pochopili. My jsme teďko úplně totálně na druhé straně, protože my jsme byli tamhle někde, totálně v těch místech. A byli jsme tam na té vyhlídce. Pak jsme byli ještě nějaký vyhlídce tamhle v dálce, to ani není vůbec vidět. Ale je tady fakt jakože šílený, nádherný výhled. Úplně šílený. Takže teďka jsem dostala kameru já do ruky, protože už Mia je fakt těžká. 7,5 kilo, skoro 8 je fakt těžký nosit. A už mi bolí ruce, takže ať si to tady otáhne venda, že jo? Sakra. No ne. Je to celkem náročný, ty schody jsou fakt jako prudký. Dost malý a Mia je těžká. Navíc, když vás cistí někdo jako Vašek, tak je to taky celkem náročný. Já ti tady... Toho chcete, aby takhle někdo jí nosil. Nebude to tam asi vidět, protože tam je světlo. Nevadí, tak si počkáme až dolů. Tady venda už jde. Je teda hodně přesvícený, ale vám to nevadí. A venda, jestli takhle budeš jednou držet budoucí děti, tak chudáci děti. Ale vypadá to velmi roztomile. Dobrý, co krása. Konečně se nám to povedlo. Jsme mezi skálama, už jsme to teda celý sešli, vidíte za mnou krásně všude skály, úplně totálně všude. Takže my už se pomalu, ale jistě blížíme k parkovišti, viď? Doufáme. Takže já fakt doufám, že taky, no. že už to sejdeme a už jsme celkem unavený. Tak a teď už jenom krásná, poklidná cestička dolů. Já už teda doufám, že už tady žádný kopce ani nic takového nebude, protože jestli jo, tak už asi chcípneme, viď? OK, lidi, už jsme doma. Už jsme konečně doma. Musím říct, že jsme fakt jako hodně unavený, ale stálo to za to. Stálo to za to, lidi. Konečně jsme aspoň vypadli z domu jako na nějaký výlet, protože my jsme neměli žádnou dovču v létě, nic. Furt jsme jenom nějak jako točili videa a pak se stěhovali, že jo, podobně, chápem se. Takže konečně jsme měli nějaký ten výlet po nějaký tý delší době a já jsem spokojený. Jsme oba dva unavený, utahaný a já jdu ještě teď točit Far Cry na druhý kanál. Takže doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte určitě na 100% like, jako vždycky, můžete hodit i odběr a jo lidi, uvidíme se všichni příště, když tak u nějakého jiného vlogu, nebo tagu, čehokoliv, chápem se. Zatím, čus.